Tak to má ty půjčka, ne? Já začnu se vyvačit a svý. Potom to spolu vezmu. Dámy a pánové, vážení hosté, dovolte, abych vás jménem městského obvodu Stará Běla co nejsrdečněji přivítal na slavnostním znovuodhalením sochy Antonína Švehly jako součástí památníku obětem první světové války. Je mi ctí mezi námi přivítat pana primátora města Ostravy, pana Tomáše Macuru, pana Milana Vencla, starostu městské části Prahy 15, její součást je její hostivař, rodiště Antonína Švehly, zástupce společnosti Antonína Švehly, pana Františka Čiháka a paní Marii Čihákovou, paní Miluši Vergrovou, vnučku sochaře Františka Juráně, zastupitelé městského obvodu a statutárního města Ostravy, paní Bohumíru Smolejovou a pana Stanislava Millera, autory kopie sochy Antonína Švehly. Dále pana Pavla Bartáka, ředitele společnosti Kámen Ostroměř, který vybíral kámen na sochu v lomu na ostrově Brač a řídil kamenické práce na soše Antonína Švehly. Píše se rok 1934. 30. června na schůzi obecního zastupitelstva vystupuje Jan Lednický a v archivním zápise ze schůze můžeme číst. Strana republikánská žádá o pronájem obecního pozemku, který vznikl po regulaci potoka před obecním domem k postavení památníku ze stolenu státníků Antonínu Švehlovi. Obecní zastupitelstvo nečiní námitek proti zřízení žádaného památníku a předává tuto záležitost dalšímu zřízení obecní radě. Obecní rada v dohodě se žadateli upraví plán ke zřízení případného sadu, který by pak sloužil veřejnosti. Obecní zastupitelstvo se usnáší, by toto místo zůstalo trvale upraveno jako sad, ve kterém by případně umístil se další památník. O tři měsíce později, 6. října, je v archivu zaznamenán požadavek komunistické strany Československa ze schůze obecního zastupitelstva. Místní politická organizace strany komunistické žádá o zřízení pomníku panny Vojínu. Udělka Metoděj navrhuje, by zvolena byla zvláštní komise, která by tuto věc provedla. Emil Ševčík navrhuje také, by zvolen byl akční výmoc politických stran a tělovýchovných spolků, které by obecní úřad vyzve ke společné schůzce. Výbor tento postará se o vhodné místo a prostředky postavení onoho památníku. Obec s tím nikterak nebude zatížena. Návrh byl schválen. V roce 1935 starosta obce, pan Emanuel Šindel, na schůzce tohoto výboru navrhuje, aby místo pomníku padlí byl postaven pomník prezidentu Tomáši Garriku Masarykovi, a padlí pouze rozhodnutí. Na tomto návrhu se zástupci politických stran a spolku zhodli a návrh schválili. A jak můžeme číst dále v obecní kronice? Bylo nutno najít pro pomník a desku vhodné místo, které by harmonicky toto doplňovalo. Po dohodě ze stranou agrární usneseno postavit i obé u sochy Švehlovy před obecní kanceláří. Na pomník a desku provedena sbírka, která vynesla 3541 korun. Jména dárců a dary spolků uvedeny jsou ve vložce této kroniky. Bylo vyzváno 5 sochařů, aby podali náčrty. Práci provedl sochař František Jurán Příbora za částku 21 600 korun. Pomník stál 17 000, deska 4 600. Pomník Švehlův zadala strana agrární témuž sochaři. Do základu pomníku Švehlova zastěná pergamenová listina s podpisy členů obecní rady a členů výboru pro stavbu pomníku. Pomníky odhaleny byly 5. července. Toho dne přijel do naší obce vzácný host, předseda poslanecké sněmovny Jan Malý Petr.
po uvítání starostou obce a zástupci úřadu z Moravské Ostravy odešli hosté do Sokolovny, kde se podepsali do pamětní knihy. Poté odešli na oběd k rolníku Janu Lednickému. Odpoledne řadil se průvod na dolním konci. Mimo všech místních spolků zúčastnila se průvodu četa vojáků s vojenskou hudbou. Na tribuně u pomníku shromažili se řečníci a hosté. Jan Malý Petr, předseda poslanecké sněmovny, František Studnář, vládní rada politické zprávy v Moravské Ostravě, doktor Emil Váča, vládní rada a politický ředitel, Josef Kalutník, senátor a starosta města Moravské Ostravy, Jelecký sbor DTJ. Po slavnosti řeči předsedy poslanecké sněmovny odhaleny byly pomníky za zvuku státní hymny a odevzdány i hned předsedou republikánského dorostu, panem Lednickým, do opatrování obce. Při odhalování se před poněkud ráslavností tím, že senátoru Josefu Chalupníkovi bylo znemožněno pronést při slavnosti několik vět, ač podle plakátovaného programu měl mluvit jmenovaný druhé části slavnosti, totiž při styčení státní vlajky. Po odhalení pomníku odešel průvod na Orlovské hřiště. Zde po styčení státní vlajky měly být provedeny ukázky branné výchovy všemi tělocvičnými spolky. Po styčení vlajky odešli cvičenci DTJ dotčení soudce tím, že umocněně znemožněno jejich příslušníku, senátoru Josefu Chalupníkovi, při odhalení pronesli několik věd. Tolik ze zápisu kronikáře Petra Sýtka. A co se dělo s pomníky dále? 2. srpna 1938, jako reakce na společenský dění, na jednání zastupitelstva obce bylo, cituji, na nápor starosty obce usneseno všemi hlasy, pojmenovat zřízení sádkou pomníku pana prezidenta osvoboditele Tomáše Garrigua Masaryka a státníka Antonína Švehly jako sad svobody. A od té doby pomníky kopírují dění naší společnosti. 23.7.1940 jsou sochy sneseny a ukryty. Socha Masarykova ve stodole pana Polsra, socha Švehlova pak u pana Lednické. Masarykova socha byla na své místo vrácena v roce 1945 a 28. října pak za veliké účasti lidu slavnostně odhalena pod záštitou Národního výboru. Odhalení připravovala tehdejší komise školská a kulturní. Socha Antonína Švehly jistě dána nebyla, zřejmě na základě dohod obsažených v košickém vládním programu, kde byla republikánská strana výslovně zakázána na základě postojů některých členů vedení této strany v období protektorátu, kdy byly členy strany Národní obrody. Byť mnozí členové této strany se naopak podíleli na zahraniční období a dokonce byli členy exilové vlády v Anglii. Jen podotýkám, že Antonín Švehla zemřel v roce 1933. Socha Masaryka vydržela na své místě až do konce roku 1961, jak je zaznamenáno ve starobylské kronice. Cituji. 5. prosince 1961 v dopoledních hodinách přijeli českoslovenští vojáci s nákladním autem, s vedákem sochu vyzvedli, naložili na auto a dovezli do Frýdku do dvora zámku a tam ji postavili do jedné z komor. Dodal pokud odstranění sochy z našich obce nebylo zjištěno. A pokračujeme ve čtení kronicky dále. V době tzv. Obrodného procesu, hlavně po volání znovu postavení sochy na veřejných schůzích, byla socha péči výboru Národní fronty dne 17. července 1968 přivezena a dne 20. října podvečer 50. výročí vzniku Československé republiky za velké účasti občanů znovu postavena. Krátký projev přitom je Větoslav Merta. Večer se pak konala oslava výročí v kulturní domě s hodnotným kulturním pásmem osvětové besedy ve Staré Bělé. Když jsem se snažil dopátrat, kdy byla Masarykova socha opět odstraněna, narazil jsem v archivu města Jižen na jednu zmínku
datovaného na 25. března roku 1971. I v zápise ze schůze komise pro přípravu výročí 700 let obce Stará Bělá Větoslav Merta sděluje, že pomník T.G. Masaryka se nebude přemysťovat a zůstane na původním místě. Nicméně při oslavách 700 let v roce 72 již místo soch zaujali mísy na květy. Ale to již bylo po listopadových volbách do všech orgánů konaných v roce 1971, kdy se zásadně změnil směr dalšího vývoje ve společnosti. Samozřejmě po roce 1989 bylo snahou sochu T.G. Masaryka znovu postavit na své místě. Pátrání po soše se ujal František Kutáč, který sochu nalezl v depozitu města Ostravy za plotem Teplotechny v rozpadlé dřevěné bedně. Dnes na tomto místě stojí shopping park. Sochu pak za pomocí Františka Kaděry usadili na původní podstavec a 28. října 1990 tak došlo ke čtvrtému slavnostnímu odhalení Masarykovy sochy. Po roce 2010 se iniciativy za znovu obnovení sochy Antonína Švehly chopil starobylský rodák, občan Proskovic, Karel Sikora. Původní Jurajnova socha se nenašla a díky iniciativě paní Otipkové, pracovnice magistrátu města, která má v péči válečné hroby a památníky první a druhé světové války, se podařilo zajistit finanční prostředky na zhotovení autorské kopie původní sochy. Na zhotovení sochy město Ostrava uvolnilo částku 600 000 Kč. Moravskoslezský kraj v rámci dotačního programu pak přispěl částkou 40 000 Kč. Další výdaje hradil městský obvod Stará Bělá ze svého roku. A tak mohla být uzavřena smlouva se Stanislavem Millerem, který se spolu se svojí kolegyní Bohumírou Smolejovou z pouhých fotografií vytvořili hliněný model, poté sádrový odlítek a nakonec za pomocí společnosti Kámen Ostroměř byla socha vytesána do pražského vápence a dnes tak může být slavnostně odhalena. Všem, kteří se zasloužili a podíleli se na znovu obnovení sochy Antonína Švehly, patříme poděkování a zasloužený obdiv. Na závěr mi dovolte osobní vyznání. Pro mě je toto sousoší T.G. Masaryka a Antonína Švehly sousoším dvou silných osobností, kteří přes bezpochyby rozdílné politické názory, neustálou diskuzí, výměnou názorů a snahou pochopit názory druhého dokázali společně budovat základy naší republiky. Je několik desítek minut po volbách a při těchto myšlenkách se vkrádá jediné. Ať i nynější naši politici dokážou mezi sebou najít takové silné osobnosti, kteří spolu budou mluvit, diskutovat, respektovat jeden druhého a změnit politickou kulturu naší země. Ať i pro nás, pro všechny, je toto sousoší symbolem vzájemné úcty, vzájemného pochopení a ať jsme i my schopni rozvíjet náš domov, naše sousedské vztahy. Ať se tak stane. Thank you.
dvě bílé sochy z mramoru, zelení vidíš spát. Postůj, skloň hlavu poutníče, zde chce se rozjímat. Vysoký štíhlý stojí ten, jen svobodu nám dá. Masaryk osvoboditel, jakoby promlouvá. Mé děti, na vás nyní je udržet ideál svobody, práva, lidskosti, jen se vám odezná. A rozkročený jak na prázdnu, když svíral tvrdou kleč, nám švehla mluví důrazně svou přísnou žhavou řeč. Jsi voják demokracie, jí rád a věrně služ. Úkol ti dali dějiny, teď dokáž, že jsi muž. Pod tmavé desce kamene zrak vlhký sklouzl teď, dej jméně v líto 40 ve smutnou žuliše. Památko padlých hrdinů na věky při nás budí. Pro odkaz velkých mužů svých chcem nastavit svou hru. To byly verše starobrského kronikáře Petra Sýkory, které zazněly při odhalení památníku 5. července 1936. A nyní dovolte, abych slovo předal panu primátorovi města Ostravy, panu Tomáši Macurovi. Tak pěkné odpoledne, dámy a pánové. Pan starosta poměrně obsáhlým způsobem podal výčet historických událostí i osobní vyznání a je k tomu málo co dodat. Já bych chtěl využít této příležitosti a poděkovat jemu za a samozřejmě s ním i celému vedení městského obvodu a samozřejmě všem dámám a pánům, kteří jejich zásluhou se tady po mnoha letech socha Antonína Švehly vrátila. Jednak je to samozřejmě velmi symbolický akt a jednak sami uznáte, že bez té sochy to tady vypadalo tak trochu divně. Ostrava si letos připomíná 750 let od první písemné zmínky o městě. Jsme v zásadě v téměř předvečer, nebo za několik málo dní si oslavíme nebo připomeneme 99 let od vzniku Československé republiky a příští rok bude pln také kulatých událostí, ať jde o rok 1918, 48 i 68, některé jsou pozitivní, některé méně. A kumulace těchto výročí nás vedla i k určité zvýšené citlivosti vůči historickým událostem a jako jeden z projevů jsme se rozhodli ve vedení města podpořit obnovu pomníků, více pomníků na území města, jednotlivých městských obvodů, kterými si různé historické události připomínáme. Tato příspěvek na obnovu této sochy pana Antonína Švehly je samozřejmě jedním z nich, budou následovat další a rádi bychom všechny pomníky a pietní místa měli opravená, hezká a obnovená nejpozději do října 2018, tři předvečer 100 let české nebo československé státnosti. Dámy a pánové, já bych vám chtěl poděkovat, že jste tady v takové hojné míře přišli a užívejte tady sochy Antonína Švehly na místě, kde patří. Děkuji vám. Děkuji panu primátorovi a já bych si dovolením požádal pana starostu městské části tady pana 15, pana Milana Vencla, aby se opět slova. Vážený pane primátore, vážený pane starosto, vážené dámy, pánové, vzácní hosté. Dnes i příležitosti znovu odhalení památníku obětem první světové války se soustoším Tomáše Garrigua Masaryka a Antonína Švehly si připomínáme také 99. výročí ukončení první světové války a vznik Československého státu dne 28. října 1918. Válka, která začala 28. července 1914, trvala 4,25 roku. A jejím výsledkem bylo zcela nové rozložení sil v Evropě i ve světě. Tento světový konflikt se dotkl i naší země, umístěné uprostřed Evropy.
jedním z čelných představitelů domácího odboje byl hostivarský rodák a politik Antonín Švehla. Je mi velkou ctí, že dnes zde můžu jako starosta Prahy 15 připomenout zásluhy našeho významného politika a hostivarského rodáka Antonína Švehly. Kdo to byl Antonín Švehla? Ve škole jsme se to neučili a myslím, že ani dnes se to děti o tom muži moc nedozví. Za první světové války byl jedný z čelních představitelů domácího odboje a byl to právě on, kdo patřil mezi pětici mužů, kteří dne 28. října 1918 založili náš československý stát. Antonín Švehla se stal v první vládě ministrem vnitra a později byl předsedou tří vlád. Zasloužil se o rozvoj československého státu, usiloval o překonání rozporů mezi vládními stranami. Stal se protějškem a zároveň spolupracovníkem prezidenta Tomáše Garrigua Masaryka, který v něm nacházel mravní a ideovou autoritu. Patřil ke slušným lidem a slušným politikům. Vynikal svojí skromností, poctivostí, pokorou a pracovitostí. Takové politiky bychom dnes potřebovali. Ale hledejte jehlou v sena. Antonín Švehla nám nechal odkaz. Možná, že ten odkaz měl zaznít přesně před rokem. Antonín Švehla říkal, demokracie není jenom právo, ale taky povinnost. Proto pečlivě volte své vůdce, kterým svěřujete své osudy. Dbejte, aby měli na pravém místě, hlavně srdce, svědomí a rozum. Buďte přísní ve výběru, lidé vždy takový, jaký si volí vůdce. Čest, klid a máce. Děkuji panu starostovi Prahy 15 a nyní prosím zástupce společnosti Antonína Švehly, pana Františka Švehly. Vážení přátelé, dovolte mi, abych vám srdečně poděkoval za milé pozvání a pozdravil vás jménem společnosti Antonína Švehly. Současně bych rád ve stručnosti přiblížil tohoto hostivarského rodáka a velkou osobnost našich dějin. Antonín Švehla se narodil 15. dubna 1873 v Hostivaři, tehdy ještě u Prahy. Pocházel ze selského rodu a narodil se jako devátý ze 14 dětí. Z jeho sourozenců byli rovněž známí bratři advokát JUDr. Stanislav Švehla. Jako právník působil odborné vedení Agrární banky a profesor MUDr. Karel Švehla, uznávaný pediatr a zakladatel dětské kliniky. Rodina pro něj velmi znamenala. Jak sám říkával, jeho nejlepší přátelé byli jeho matka, manželka a dcera. Původně se měl stát minářem, ale po předčasném úmrtí bratra, 22 let, musel převzít ve 24 letech rodinný statek. Jeho životní dráha se nakonec odvíjela jinak a spojila se s dějinami státu. O statek se nakonec vzorně starala jeho žena Bohumila. Mládí Švehla hodně sportoval, řeckožinutý zápas, box, zaté je, Marius, cvičitel a starosta v Sokole. Učil se hrát na housle. Byl členem mnoha spolků, například 14. besedy, kterou mezi místními učiteli povýšil na lidovou univerzitu a vzdělával hostivarské občany. Byl oblíbený mezi místními, nebo neskazil žádnou legraci
a býval velmi dobrým společníkem i tanečníkem. Mimochodem, Sokol Hostivaři byl poprvé založen jeho otcem již v roce 1869. Do třetice znovu založil právě Antonín Švehla v roce 1893 a s pauzami trvá dodnes. Sokolovna nese Švehlovo jméno. Byl výborným znalcem lidské duše a do politiky vstupoval ještě za doby Rakousko-Uherska. V roce 1906 spolu založil časopis Venko, na jehož první vítěz významně finančně přispěl. Byl poslancem Českého zemského sněmu a od roku 1909 byl předsedou agrární strany. Za první světové války byl jedním z vůdčích představitelů domácího odboje. Od roku 1917 byl v popředí mafie a od července 1918 stal v čele Národního výboru. Dne 28. října 1918 se významně podílel na vzniku Československé republiky. František Peroutka vyslovil názor, že počátky budování státu měly tři hlavní pilíře. 28. říjen, ústavu a pozemkovou reformu. Na stavbě všech těchto pilířů se Švehla velmi významně podílel, již jako ministr vnitra. V letech 1922 až 1929 byl ministerským předsedou tří vlád. Přátelský vztah s prezidentem T.G. Masarykem, založený na vzájemném respektu, vyvrcholil ve vzájemné návštěvě v Blánek a v Hostivaři. V roce 1927 na prezidentských volbách Masaryk o Švehlovi uvažoval jako o svém nástupci. Ale ten ho naopak svým autoritou podpořil. Politiky ze zdravotních důvodů odstoupil v roce 1929 a 12. prosince 1933 zemřel. Odmítl státní pohřeb. Přesto byla 15. prosince 1933 Hostivař středem zájmu pozornosti celého Československa. Pohřeb byl přenášen rozhlasem, zúčastnila se vláda a zástupci korporací celé republiky. Byl to moudrý státník s velkým srdcem. Příští rok budeme slavit 100 let od založení Československa. 15. dubna si připomeneme 145. výročí narození a 12. prosince 85. výročí úmrtí Antonína Švehly. A shodou okolností samotná Hostivař bude slavit 950. výročí od první zprávy. Děkuji vám za pozornost. Dámy a pánové, já bych požádal vnučku sokaře Františka Juráně, paní Miluši Bedrovou, aby si ještě na závěr ujala slovo. Takže vážení paní starostové,
pane primátore, vážení přítomní hosté, dovolte, abych i já vás pozdravila při této slavnosti, při tomto okamžiku. A byla jsem požádána panem starostou, zda bych něco neřekla o svém dědečkovi, akademickém sochaři Františku Juraňovi. Vzhledem k tomu, že vlastně jsem se narodila až asi 10 let po jeho úmrtí, takže moc těch vědomostí přímo konkrétně o něm nemám. Víceméně všechny vědomosti teda od maminky a od rodinných příslušníků, kteří dědečka znali, spolupracovali s ním a byli jeho přátelé. Takže v době mého raného dětství jsem některé jeho přátelé poznala, viděla, no a vždycky o něm mluvili s velikou úctou, jako o velice inteligentním člověku. Zjistila jsem vlastně, že dědeček celou dobu se snažil umělecky vzdělávat. Cestoval hodně po světě, prostě chtěl si zvyšovat svoje vzdělání v oblasti umění, tak se vlastně i velice angažoval v veřejném životě. Cestoval hodně, byl třeba v Maďarsku, v pěti kostelích, pak byl v Itálii, v Zagřebu a všude tam se setkával se známými umělci a zvyšoval si teda svoje takové to umění. Nakonec vlastně se dostal, vždycky se mezi tím vracel domů po různých stážích a když se pak rozhodl do Ameriky odjet, tam pracoval asi 8 let ve Weitmannových ateliérech, byl to velký umělecký závod, kde si získal velikou oblibu a podporu, kde nakonec byl jako vedoucí umělec. V té době, protože byl velice zaměřen na podporu lidí, měl velké sociální cítění, tak v té Americe hlavně finančně podporoval české krajany, kteří vlastně tam odešli a při té příležitosti byl taky jmenován tajemníkem České společnosti krajanů a seznámil se taky, nebo měl možnost spolupracovat přímo s Tomášem Garrigou Masarykem, který nakonec, když se v roce 1918 vyhlašovala samostatnost České republiky, tak jak byla slavnost krajanů, nechal dědečka slavnostně rozhoupat Zvon svobody a byla to veliká sláva. Po těch 8 letech, kdy dědeček v Americe pracoval, tak se vrátil domů a ve svém uměleckém ateliéru v Příboře začal všechna svá díla jako zhotovovat. Dále se taky veřejně angažoval, byl velice populární, protože opravdu podporoval nezaměstnané, podporoval chudí a tomu vždycky bylo vyčítáno, proč jako takový vzdělaný, inteligentní člověk se zahazuje s hůzou, to znamená jako s dělníky. Takže on na to samozřejmě nedbal, dále pokračoval. Byl také účastníkem, nebo respektive odjel do Vídně, kde přímo s naším nejslavnějším přibolským rodákem Sigmundem Freudem udělal studii, kterou potom použil na jeho pamětní desku, která byla na jeho rodném domě vystavena. Nevím teda, jak dlouho trvá zhotovení třeba takové sochy, ale vzhledem tomu, že kolik mám doma fotografií v archivu, co všechno jako udělal, tak nedokážu pochopit, jakou rychlostí on to musel dělat, protože opravdu za celkem krátký jeho život toho bylo docela hodně těch děl, soch a soši. Takže opravdu si myslím, že umělec byl na úrovni, měl několik ocenění. No a když vlastně
se Příbor stal součástí Sudet, tak i pak se dědeček jako angažoval v odboji a za to byl nakonec, protože přechovával nějaké polské emigranty, tak byl nakonec místním člověkem příborským udán. Byl vyslýchán často na gestapu, doma se dělali prohlídky, takže dědeček, aby prostě se ubránil, nebo respektive zachránil rodinu před gestapem, tak se nechal tady v Moravské Ostravě hospitalizovat v nemocnici, kdy po nějaké drobné operaci s takovou nešťastnou shodou náhod se jeho stav zdravotně zhoršil a on několik dní po operaci tady zemřel. Takže je to veliká škoda. Já právě si říkám, že mě to velice mrzí, že jsem ho osobně nepoznala, protože určitě to byl velice úžasný člověk. Ještě jenom nakonec dodám, že jsem byla velice ráda, že paní spisovatelka a příborská rodačka Irena Kupecká o něm napsala velice krásnou knížku, se kterou jsem jí prakticky pomáhala. Všechny archivalie, co mám doma, se mi poskytla, takže napsala výbornou knížku. Jmenuje se František Juran. Oživil kámenko, dal řeč. Takže s touto knihou zvítězila v mezinárodní soutěži literatury faktu Egona Ervina Kiše, kde přebírala první místo za teda takovéto ocenění. Takže tam opravdu krásně zmapovala celý jeho život a já jsem velice ráda, prostě, že nezůstal zapomenut a že propaguje prostě naše město dál. Na závěr bych teda, co bych popřála tady té soše, takže přeji Antonínu Švehlovi, aby tady pevně stál na těch základech, aby tady opravdu zůstal na dlouhé roky, aby tady dělal radost a byl prostě připomínkou i pro další generace. A já ještě jednou děkuji moc za pozvání a omlouvám se, že se třesu, protože je mi zima. Takže děkuji vám za pozornost a ať se tady daří. Dámy a pánové, tím jsme ukončili oficiální část dnešního setkání a nyní nech to slouží vám všem a já bych vyzval pana Jakuba a Zdeňka Halaty, ať vám tomu zahrají i něco pro poděku. Co, jedete ještě na Chodov, nebo co? Tak.